Jdeme za dědou na snídani. Jo, děda nám udělá wurst. Ano, bratwurst. Wurst a germknedl. Germknedl si dáme dneska. A budeme mít germknedl k snídani? Myslím, že ne, já myslím, že budeme mít párky. Wursta. Tak pojď, čaký. Máme tady snídaní. Čaký. To je, viď? Máme tady snídaní. My jsme teď u takového děry v baráku, na takovém statku. Jak se chce čekat? Jdeme papa. A myslíš, že to je naše nebo ty dědy? To je naše. Jdeme papat. Co říkal? Marmeláda. Že to je jeho marmeláda, jo? Jo. Jakože si vyrábí marmeládu. A myslím, že děda je šikula. Děda je šikula, no, takový štramák, viď? No. No. A tamhle to je co? To je čaj asi? Kafe. Ne, tady. Tady je čaj. Tady. Jo, on mohl ti dělat kafečko. Tak on si asi dělá i domácí čaj? Co myslíš? Děda je asi kreativní. Viď? A že nám tady pustil i didžinu? No. Tak ještě nám děda přines vajíčka, teplý, salám. Šunčička, tady máme housky, tady máme jídla, ano, butr. Tamhle máme pečivo. Já si dám vajíčko a chladíček. To ani nemůžeme sníst všechno. To máme i na zítřek, ne? Tamhle máme medíček, džemíčky, čaj. No všechno. No. To je tak romantický výlet, Peti. Že? Mm-hmm. Romantické, že? To velmi romantické. Já jsem romantický typ, no tak tě beru na romantická místa. Ty jsi romantický typ? Ano. Od čeliška? Ano. Mhm. Ti to připomenu. Ty jsi hlavně čaký. Já jsem se ráno probudila a vypadala jsem fakt jak ta panenka. No, teď tak vypadáš. Ale ona je škaredá, že? No, říkám, že tak vypadáš. Já jsem se najet. Proč ty kapáš vždycky všechno zdraví? Protože žiju zdravě, ne jako ty. Já papám na snídaní romadur, plesnivý sír a vajíčko. A tlustý maso. No. A já šunčičku s máslíčkem. Že jdeme do Vídně. Ne, počkej, dotaz zněl, co máme v plánu. No. A ty mi říkáš. Že máme v plánu. No. Klokánky. Ano. A kolo. A pak si udělal a začal si se culit. Protože jsem si nemohl vzpomenout, jak se řeknou lázně. No to určitě. No. Takže co tam je za špek? Není tam žádný špek. Proč by tam měl být špek? No, že ti to nevěřím. Protože ty, když řekneš a pak se usměješ tady tím způsobem. Jo, přesně, že máš vidět ty tři vrásky na té jedné straně. Tak máš něco za lubem. Ne, ale co bych asi tak mohl mít ve Vídni za lubem? Nějaký terárium. Terárium, no. A vedle klokánku bude terárium. No, aby jsem se tomu vůbec nedivila. No. Tak ty mě rozesmíváš, opak si mě zesměju, ale... Ne, já tě nerozesmívám, ale vidím, se podívej na sebe. Co, sympatiák? No, ne, ty totiž tak vypadáš, že máš něco za lubem. Nemám nic za lubem. přesně. Pojď se na mě. No, to přesně ten výraz. Tak se směl tomu, co tady dělá, vytváříš. Já nic nevytvářím, ale když mi řekneš klokánky, kolo a A lázně, nemohl jsem si vzpomenout, jak se řeknou lázně. A ty jsi retardovaný, že si nevíš. No, nemohl jsem si vzpomenout. A ty hnedka ta. No, vypadáš jak panenka Čaky. Domů se směješ? Se na sebe koukni. No, přesně. Já si ten horor pamatuju, já jsem se u něj nikdy nebál, protože mi nepřišel jako strašidelný. No tak vidíš. No jako jo, trošičku jsem se ráno lekla, no. Sebe? No. No to jo. Ale toho hororu jsem se nebál. Vypadáme z hororu. No.
Počkej, za 15 minut už vyhadlo budilo. Jo. No. Dobře. Takže je za 10:10 a je hotová. No to určitě, ty tak lžeš. Takže to trvalo... To není ale pravda. 50 minut. To není pravda, Peti. Ale... 50 minut. Není to pravda. Jak to, že ne? A to ještě nejsi hotová. Ale to je, čekám, že začkám, ale to je přesně minut. Ono, vyčurám se, ještě cígo, to, takže z těch 15 minut je 50. A to si ještě nestalo. Teď jsem přetočil hodinky a telefon, abych si... Teď jsem je zase přetočil zpátky. A myslel si, jakože na to nepřijdu. Teď jsem je zase přetočil zpátky. Jsi prostě šidilit. Nejsem. S tebou se nedá ničem to soutěžit. No a nahoď patku. No. My jedeme do Esterreich, na Haj se líbe. Ano, do Rakouska, do termálu. Tak jsme tady. Ukaž, jak jsi bílá. Ty se fakt bojíš? Ano, budu tě držet. Ano. Ale fakt jsi úplně bílá. Jestli chceš, můžeme jít tady... Pojedeme do tunelu. Já nevím. Vypadáš dobře? Ale tady nikdo není. To stejně myslíš, že to je v paneláku. No. Na hady jsme ještě nenarazili. A sakra. Počkej. Ty jsi ale říkala, že tu výzvu přijmeš. Nech to. Viděl jsi to? Ne, neviděl, ale viděl jsem to na obrázkách. Ale neřekl jsem ti to, fikaně. Ale málem si to včera prokoukla. A ty jsi si prohlídla. Počkej. Tady tě za sklem. Já tě vemu za ruku. Pojď, já tě vemu za ruku. Já jsem tam neviděl nic ještě. Je za sklem schovaný. A co ti udělá, když spí? No my musíme jít tudy, tam se jinak nedostaneme. Prosím tě, jenom to proběhneme, pojď, neboj se, já tě mu za ruku, pojď. Není to to. Hej, to jenom proběhne, prosím tě, je to blbej had, co tam chrápe. Ten ani neví, kde je, tě úplně v lese. Ale nebude. Schválně, že? Trošičku jo. Jsi
Pojď, já tě jenom za ruku. Ale neboj se, pojď jdem to, proběhnem to. Já přesně jenom, já tě chytnu za ruku a pak mě necháš prostě před tím, přede mnou, jsi to věděl. Já jsem neviděl, že jsou tady, ne, já neviděl. A nechal jsi mě jít. Přísahám ti, že jsem neviděl, kde jsou, přísahám. No, to jsi přišel celou dobu, že jsem právě nevěděl, kde jsou, a tady jsem šel k tomu leguánu a říkám, ty, a je to tady, a pak říkám, aha, to je leguán, to mám všechno nahraný. Tak pojď. Prosím tě, když jsou tam malí děti. Tak pojď. Tak pojď. Prosím tě, pojď, že se tady nebudeme stát teďka. Panika v přímém přenosu. Tak pojď, Elísku. No tak tohle si uvidí, tak se nepůjde. Tak jdeme. Toho. Já nevím, já jsem tady prvně. A teď jsem tě tam nenechal. Tady už nejsou hadi, tady už jsou nějaký akvárka. Tady jsou rybičky. Ale zvládla si to? No, nezvládla. A je ti teplo? Jo. No, ale zvládla si to, jsi statečná. Jsi fakt, Elísku, statečná. Jsi se postavila svému strachu. Vy to mohla neviděla. Viděla? No, ale tady už jsou rybičky jenom. Nejsou piraní. Chceš udělat fotečku u medůz? Ne. Ten lístek nabroušený. Já bych ti to nikdy neudělal. Ale teď jsem ti nic neudělal. Já jsem nevěděl, že tam bude, že tam hnedka takhle bude. Kdybyš ti to řekl, tak sem nepůjdeš. Ne, tak bys mi řekl, já bych sem tam hrozně moc chtěl jít. Ale jednou patře jsou hadí. No. No, ale ty jsi mi to neřekl, jsi tak... mě nechal jít schválně před tebou. Ale já jsem to nevěděl, že jsou hadi v tom druhém patře. Ale fakt jsem to nevěděl. Věděl jsem, že tady někde jsou, ale nevěděl jsem, kde je. Dučka, proto panelku. Ono je úplně jasný. Jsi to viděl totiž dopředu, když ono plánovaná akce. Ano. Papajo. Tamhle je krasavec. Stali papání, okurku, ale.
mi se líbí tady ten krajina. Prostě čeká se na to, čím to opravdu. To je tady krásné. No, si jo. Tamhle Nemo. Clown. Takže Murán už se nebojíš. Obrovský, fakt byl velký, jo. Já jsem si lekla. To mi jdeme teď. To je obrovitánský. A jo. Ty vole, to je krab jako kráva. A mega obrovský. Hele, žral. Hele. Je, ahoj. Víš, co je nejhorší věc, když jsi hmyz, která se tím může stát? Když se na tebe chameleon kouká obouma očima zároveň. Že to když dělají, tak hned pak vystřelí jazyk a sežerou tě. Ano. Uvědomuješ si, že nám bude psát zase milion lidí a speciálně tam ta paní, že jsme řekli, že pavouci jsou hnusní a hadi jsou hnusní. Tak jsme v Amazonce. Já hlavně nechápu, jak může být takový obrovská zoologická uprostřed paneláku. V centru. Ale máme v paneláku. Je, lemuři. Nejsem si úplně jistý, ale lemuři žijou na Madagaskaru a ne v Amazonii, ne? No to se podíváme nahoře na té vyhlídce teprve. No, to je krasavec. Brnění. Bacha, ti napokakajou. Nezná, jo? Ahoj. Papoušci jsou od přírody zvědaví. Vidíš, jak se neboje? Jsou zvědavci. Ona se nepůjde na prstě. Ne, nebolí, ne.
Zkus, mu tam dej ruku. Ty tam nedošáneš, ale víš. Já jsem spocená, úplně spocená. To je krásný, ale... Tak co, uděláme jeden krok? A ty jako mi jako posouváš laťky, jo? Ano. A ty jsi jako kdo? Jaký učitel? Já jsem tvůj coach. Coach. Uděláme jeden krok? Ne, já ne. Malý krůčky? Já ne. Ty mi dneska děláš úplně strašný tlen, že mi kažeš hroznýho odporného hlada. Tak počkej, já to jdu vyfotit, jak to vypadá. Ty jsi ale řekl, že bože mě dělá. Jak to mám teďka vyfotit? Ale já jsem ti to říkala, že nebudeš nic dělat. Tak počkej, tak to vymyslíme jinak. No. Já si počkej. Ale pak mě utečeš. Neuteču. Tak počkej, ty se tam někam nechodí. Co děláš? Hledám. Tak to podáš bundu. Nechodím, já to chci jenom natočit. Dobře, metr. Já jdu tamhle na kraj, jo? Tak co, dobrý? Dneska si zvládla dvě výzvy. Obrovský dvě výzvy. Hady a vejšky. Jsi statečná. Ty jsi nově průhledný, jak tento sklo. Tento sklo, jo. No ty už mě nechceš, ty už mě nikdy jako nepochválit, že bys to myslel vážně. Doma, ne, teď to myslím vážně, jsi fakt dobrá, já bych na koně nevlez, jako, kdyby tady byl. Eli, pojď, koukni se do foťáku, ať máme tady, že jsi byla na kraji, že jsi statečná. Ne, to určitě. Tady je vlastně plánek, jak to celý vypadá. Tak 11 pater to má. Tak jsi byla v 11. patře. Jsi statečná. Tak já zase točím na iPhone, ale GoPročko je nějaký debilní. To je jedno. Jdeme si dát hajselíbe a kafičko. A teď už bych se mít nechtěl, protože je tady asi kilometrová fronta. Ano. Jedině ráno. Ty jsi hlavně hrozně statečná. Já mám pevnou půdu. Ty jsi byla, viděla jsi hada a byla jsi v 11. patře. Okej. Okay. Ale víš, to je nejlepší, že z té strany to vůbec vypadá, že to je vysoko. No je to vysoko, no. Nevypadá to právě. No nevypadá, ale je, no. Já mám hlavně hrozný žížeň a chci hajselíbe za odměnu, že jsem byla v 11. patře. Ano, ano, jdeme na hajselíbe. A co dostanu za hada? To se ještě domluvíme.